V polovině května potěšil obyvatele domova seniorů Drachtinka koncert pod okny v podání Michaela Holase a jeho dívčích hlasů. Vystoupení mělo obrovský ohlas, protože se konalo po dlouhé pauze, kdy se lidé nesměli setkávat a proto bylo první kulturní a zároveň společenskou vlaštovkou. Tento pátek 19. června ve 14 hodin proběhne v pořadí již druhý koncert pod okny. Bude se konat za každého počasí, buď venku u domova seniorů Drachtinka nebo uvnitř domova. Vystoupení připravil Fokus Vysočina ve spolupráci se studenty z gymnázia v Humpolci. Koncert má potěšit především seniory z domova, ale určitě se může pod okny Drachtinky kdokoliv zastavit.